Strana 28, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. No a my tohle to počítáme jako matematický diktát. Prohlížím si ty příklady tady, anebo ještě, no, tohle jsou nepří, tady nepříjemné příklady. Takže můžete si zavřít oči, kdo si na to troufáte, kdo ne, tak už začneme počítat. Zkuste být rychlejší, než já řeknu výsledek daného příkladu. 200 plus 400, 600.

526 plus 200 rovná se 726. A zase něco náročnějšího, tak pozor. 863 minus 71. Ještě jednou. 863 minus 71. Rovná se.

793. Tak, kdo jste stíhal klobouk dolů? Byly tady i náročnější příklady, ještě se podíváme, jestli jsme nic nespletli. Tak, vypadá to všechno dobře a pokud jste stíhali opravdu, jsem rád, že dokážete takhle rychle pamětně počítat.